No, ty nepočkej. Tak proč tam skáčeš do piče, hej? 3. Počkej, já nevím. No tak to rovnou vem, ne to triko. Jo no. O, to bych nedala. Ty no, já chci taky. No pojď, voda je teplá. Ona to ještě dala, ale ještě Myslíš tohle trička? Já bych si tam klidně... hej, ty nás jsi neskutečná. Já mám chodit taky do vody. Já taky, ale no. Jdeme? V životě. Hej, ať mi ten rýbas, hej, to, Jo. Tak ty, no tak ty si hodně, no. Tak to nechceš. hej, Ty piču. Stop. střídačka, Co teď mám udělat tady? snažím tě.